Dobrý den, dnes bude jenom krátké video, kde budeme upgradeovat stůl, nebo konkrétně pracovní desku. Líbil se mi děrovaný stůl, co má Festool, nebo i další výrobci, kde vlastně můžete použít svěrky, nebo kulatiny a ukotvit si pomocí nějakých přípravků obrobek nebo materiál. Takže provlíknout, přitáhnout. Já si to tady vždycky nějak kotvil přes hranu, což není úplně ideál, nebo když jsem něco brousil, tak mi to tady potom stole běhalo, jednou rukou jsem to držel, takže to bych chtěl nějakým způsobem vyřešit. Tady ten stůl už mám strašně dlouho, je ještě ze starý dílny, ale té desky mi bylo škoda, ona už je stejně taková dost pomlácená, takže ji zbrousíme, aby tam byla vidět ta překližka a navrtáme si tam díry pro ty svěrky nebo pro to kotvení. Použijeme tady MDF-kovou šablonu, kterou si vyrobíme, to navrtáme, vyfrézujeme, celý to obrousíme a bude. Začnu tedy šablonou, nakreslím si tady rysku, podle který se budu potom orientovat a na ní si odměřím jednotlivé díry. Rozteč jsem si zvolil 10 cm, takže po 10 cm si udělám vždycky značku, kde budu potom vrtat. Teď si naznačím na stole, stejně ho budeme brousit, takže po něm klidně můžu čárat. Si upevníme šablonu přesně na tu rysku. Máme 10 od kraje, takže to máme vyřešený. Teď si to odvrtám skrz a potom to udělám frézou. Odvrtám si to z toho důvodu, abych zbytečně netrápil tu frézu. Ta fréza je 19, což si myslím, že bych měl zvolit asi menší frézku, ale je to jediná frézka, kterou mám s horním ložiskem, takže jsem usoudil, že to musím zvládnout nějak takhle. Takže máme konečně hotovo a ukážu vám to zblízka, proč jsem to dělal a co to umí a jak to budu používat. Začneme od té méně zajímavé části, té svěrky. A když je tudy vlastně provlíkneme, tak
potom můžeme uchytit materiál přímo pod ně. Tak. A tak. Co si myslím, že je dost praktický, když třeba něco budu řezat, nebo já nevím, vrtat, cokoliv prostě brousit, tak nebo dlátem tady něco dělat, tak si myslím, že tohle to bude super a bude mi to perfektně držet. Vždycky jsem to musel dávat jenom ke hraně a teďka si to můžu vlastně upnout víceméně kdekoliv. Nebo na kolíkování, na domino to bude super, nebo na lamelovou frézku, na cokoliv si myslím. No a pak tady máme tady ty featurey. Udělal jsem si jenom dvě zatím. Určitě bude vymyslet podstatně víc zajímavějších věcí. To vlastně kruh s excentrickým středem. Takže ukážu, jak to funguje. Stejně můžu třeba upevnit tady ten malej trámeček. Tak, on teďka tam vlastně drží. Nevyrvu ho. Zvednu celý stůl, drží to tam jako blázen. Samozřejmě jsem si to úplně nedomyslel, takže tady to taky není ve středu, takže bude to chtít víc rozměrů, abych tam uchytil téměř cokoliv. Taky můžu uchytit. Jak vidíte, drží. Když budu blázen, tak si sem dám ještě svěrky. Ukážu vám to ještě tady z toho pohledu, že tady vidíte, že je teďka mezera. Když otáčím, tak se to dotahuje. Kdyby se to chtělo povolit, tak to jde proti sobě, takže povolit se to nemůže, protože když jednu povoluju, tak to druhou utahuju. A drží to prostě jak hovado. Nehne se. Doufám, že se tady video líbilo a že už všichni vrtáte do svého stolu díry, pokud je tam nemáte. Ne, vážně, tady to bylo z nutnosti, potřeboval jsem nějakým způsobem trošku líp fungovat a všechno přes ranu dělat nejde. Stůl od Festoolu si jen tak nekoupím, to už víme, a pokud by mě někdo chtěl nařknout, že jsem zničil lakovanou překližku, tak mělo to svůj důvod. Ten lak byl na spoustě místech už popraskaný, xkrát jsem do toho někde dloubnul, říznul a pak jsem si pořezal i ruce, takže ten lak na té překližce nebyl nic dobrýho, takže to muselo stejně pryč. Na oko to vypadá, že to je ošklivější, než to je. Jak je to naolejovaný, hází to prapodivný odlesky, ve skutečnosti to vypadá líp teda. Takže toť už opravdu finále, takže děkuji za sledování a nashledanou.